Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Je tady další díl Rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko Práža. Ahoj. Ahoj. No a klučino, kromě toho, že dneska klasicky nahráváme podcast, tak jsme na Hero nebo respektive na Discordu rozjeli manažera. Hrajeme tam konkrétně v pěti. Máme, je tam já, Uh, nebo takhle, já hraju za Leicester, Vilko hraje za Southampton, Sivel uh, hraje za Ipswich, Sigi za Wolves a pak je tam ještě naše místní legenda a ten Kamil, který za začal za Wolves, první kolo prohrál 4-0, druhý se mnou 6-1, tak jsme mu to dali za Newcastle, takže... <laughs> takže je tam, je tam ještě i náš klučina, klučina Kamil, takže takhle drtíme a samozřejmě pokud vás třeba baví manažer nebo zajímá, tak se určitě připojte na naše Hero nebo do Discordu a můžete tam streamovat s náma a když budete jakoby, prostě budete mít třeba nějaký výsledky v offlineu, tak si třeba příště zahrajete prostě s náma, s náma ten online. My to teďka hrajeme v pěti a za mě to mega prdel, jak to hrajeme v pěti, že je to fakt prdel, je to dobrý. Čím já tím tak... Dobře. Jo, je to, je to, je to bomba. Takže, takže, tak. No a jdeme na první téma. Čím začneme, kluku? No, budeme se všeobecně bavit uh, na YouTube hlavně teda o L klásiku a zvyšné témy si necháme uh, také ty větší na Hero Hero, s tím, že tradičně začneme ještě tu YouTubeovou část nějakými menšími zprávami a potom hmm. pre, premostíme na L klásiku, aby jsme nerozprávali iba o jedné téme. Takže nějakou dá se povedať, v těni El Clásica zápasu Arsenal Liverpool sa odohrali aj dva velké zápasy, které jednoducho si nemáme, nemáme priestor nejakým bližším spôsobom rozobrať. ten jeden zápas je vlastne Derby d'Italia, to je vlastně zápas mezi Interom a Juventusom, ktorý skončil teda šialeným výsledkom 4-4, čo nejvíc potešilo asi teba, Luky, keďže dva, yes. týmy teraz stratili, keďže hrali vzájomný zápas a remizovali. Uh -huh. No a Neapol zvládl svoj zápas. A Let's o se čele Říkám Antonio Conte Army. Je to tak, Antonio Conte Army, už máš čtvrtbodový náskok a moje yes. stávky se nějak pomaličky začínají růcať. Jež, čtyři roky řadí dominancem. Jež, <laughs> yes, už tam bude asi čtyři roky dominanci a pozdravujeme tradičně hebyho. No yes. a... <laughs> Nejako, je to, je, je to famózné, co tam začal vystrajovat Antonio Conte a aké výsledky zbiera. to je asi to nejpodstatnější, mm -hmm, mm -hmm. to je fakt jako, že na klubůčik samozřejmě, Káder má výborný, nehrá Ligu majstrov, nehrá Evropu, má výborný, má výborný mančav, takže ale asi tak by to bylo překvapení, keby se mu to podarilo hned v prvej sezóně, ani až v té no. Já <laughs> jsem ja to nečekal, já ja jsem dal Neapol a Juve, že jeden z nich to vyhraje, ale upřímně jsem čekal, že spíš Juve. Mhm. Mm a takže ale mě to je ve finále jako, jako jedno a kdybych si měl vybrat, tak určitě to víc přeju kontemu. A hlavně obecně Neapol je asi můj nejoblíbenější jako tým v Itálii obecně. Takže mm. to je asi i tím, že nevím, mám, mám, prostě se mi to líbí ještě od toho Maradony a tak, tak mám to rád od té doby, možná jak jsem viděl o, ten dokument o Maradonovi, tak možná i, i potom mám, mám k té Neapoli jako blíž. No. Takže takže mám za ně radost, doufám, že to vyhrajou a těším se z toho, no. Mm -hmm. ale, ale je mm -hmm. pravda, že se o tom zápase interjuve prakticky nikdo nebavil. Vůbec. Úplně to bylo v tíjení všetkého. Jo. To je halusno. Mm. To je haluzno. No a rovnako v tíjení, tak vlastně ostal i největší zápas, dá se projít vo Francůzsku, to je vlastně Marseille PSG, který teda PSG zvládlo výsledkom 0-3, pomohl jim k tomu Pomohlo jim k tomu je Harita, červená karta v 20. minutě a následně potom tam vlastně padl ještě, okrem toho prvého gólu, Nevesa v 7. minutě i vlastný gól Balerdyho a presadil se aj Bradley Barkola. Já ja už jsem tu raz Bradleyho Barkolu nějakým způsobem vychválil, ale dá se povedat, že Bradley Barkola dává jistým způsobem zabudnout na Kylianam bapého, minimálně teda v League 1 mu to ide fantasticky a zdá se, že PSG má jednoducho svého nového hrdinu, kterému zdatně sekunduje tak nenávidený, můžeme povedať, Usman Dembele. Problémom nějako je, že to opět asi nějakou nikoho nezaujíma a opět Bradley Barkola není nějako témou, aj napriek tomu, že vlastně v rámci League One má 9 zápasov, 8 gólov, 1 asistenciu, čo jsou jednoducho fakt čísla Mbappého. Mm -hmm. Prostě zápas na gol, to sú čísla Mbappého v League 1. Jo, jo, ale prostě ta francouzská liga nikoho nezajímá, no. Mm, a já se nedivím. Jak, jak stáme, Je, no. jako, upřímně, já jsem se díval na ten zápas paříž Marseille a jako, tam ta červená karta to totálně ovlivnila, ale, ale díval jsem se u toho, že jsme u toho hráli manažera, víš, a já to měl puštěný, já jsem měl puštěný i předtím Bremi, uh, Bremy, Leverkusen jsem koukal. Takže jak mm. teďka víc toho manažera, tak se víc takhle na pozadí koukám, že víš, Bremi, Bremy, Leverkusen bych si nepustil. A, a tu paříž Marseille bych si jako pustil asi i tak, ale, ale je to asi jediný zápas ve francouzské lize, který mě zajímá. No, no, jasné, no jasné. Takže je to... Je to mm. Jinak je to fakt také, no, že ta Ligue 1 odchodom toho Mbappého, Neymara, Messiho fakt ztratila brutálně na meně. Škoda mm. možno tomu toho Barkolu, že jednoducho nepálí vlastně v Champions League, zakleda ještě neskoroval, že možno, kdyby se presadil tam, tak by mu to dalo trošku větší kredit, ale treba určitě. ho určitě pochválit, protože jednoducho on to zatiaľ prevzal potom bapem, a stále je to mladý futbalista vieme, že má obrovský talent, dobre se na něho pozerá, takže mohlo by být toto nějaký ten další klenot, a možno hráč, okolo ktorého to budú možno nějakým způsobem vedieť, postaviť aj marketingovo do nějakých dalších mm -hmm. ďalších, sezon. Ne on vypadá fakt zajímavé, jakože vypadá fakt zajímavě i herně, i číselně, takže mně se taky líbí, já s tím souhlasím, no, jako. Jako pro Paříž by bylo nejlepší, kdyby prostě se tam objevil někdo novej, tak teďka Marseille žil, tam trošku něco posilovala, ale to ambice má prostě nejde, no. To je, pro Paříž je největší problém, že tam nemají konkurenci. To je, to je prostě ten největší největší kamen úrazu toho celého, no. Mm -hmm. A to vidno a... prostě, že jako se o tom lidi baví, jako lidi vlastně aktuálně řeší. a je, že my se snažíme v podcastě zamerěvat vždycky iba na ty největší okamhy, na ty největší týmy z toho, toho A jednoducho že aktuální fakt málo koho zaujíma, respektíve uh -huh. nikoho aktuálně je prostě trend Premier League a chvála bohu opět se vrátila i La Liga, Liga. protože vidíme, že jednoducho Kdy tam máš toho laminého Jamala, máš tam mm -hmm. Rafíňu, plus samozřejmě status tých těch, těch klubů, Vinicius, Bape, že to prostě jo, jo, jo. jdou potom neuvěřitelně. Jo, jo. A mladí lidi a všetci jsou nadšení z Jamala. Souhlas. Nikdy... Ja, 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 Já si myslím, že... No, ne, takhle myslím. Ono je naprosto jasný, že kdyby barkola hrál ať už v Barce nebo v Realu, tak by byl brutální star s těma a který teď předvádí. Ale vzhledem tomu, že hraje v Paříži, to nikomu moc nezajímá. No? Mhm. Mm Přesně tak. tak. že prostě, možná ani nevědí, že má tak výborné čísla v této sezóně v rámci League One. Protože ani ke to nenapadne, si prostě otvorit transfer mark a no tým PSG, hej. No. jako listovat tím kádrom. Jednoducho nenapadne. Já si myslím, že spoustu fotbalových fanoušků ho třeba ani pořádně nezná. Mm -hmm. Víš, že řekneš barkola? Jakože neříkám lidi, kteří se dívají, ví, že tak lidi samozřejmě poslouchají naše podcasty, tak je že se o něm bavíme, ale je spoustu fotbalových fanoušků, kteří nás neposlouchají přirozeně a myslím, že spoustu z nich ani neví, kdo je Barkola nebo že nějaký Barkola, jakože možná, že ví, že někdy slyšeli to jméno, ale že vůbec by si neřekl, že, že Barkola, že, že top křídlo. Mm -hmm. Že žádí v Premier League, že v League One, no, sorry. Jo, jo. jo, jo už som tak trošku v anglické Premier League, kde teda hmm. v minulom podcaste som rozprával, že Erling Haaland je bez formy, aktuálne už je opět vo forme, <laughs> presadil sa jednak proti Spartě a presadil sa aj proti Southamptonu, takže opět Erling Haaland už je opäť vo forme, chvala Bohu, alebo nedaj Bože. No a Luky, jeho bilancia v Ligi majstrov je hmm. 44 gólov v 42 zápasoch, hmm. Ronaldo ich má na svojom konte 140. <laughs> otázka, tak... otázka času. Haaland bude na 100% nejlepší střelec Ligy mistrů, to je naprosto jistý. To jsem chcel přesně povedat To je že naprosto jistý. To, je, je ota... mm. to, to za mě není ani otazník, za mě je naprosto jistý, že ho překoná. A, a nevím, jak je na tom Bapé s Golama v lize mistrů, ale, ale Haaland ho překoná úplně jednoznačně, jakože o tom jsem totálně přesvědčený. Sůha, myslím si, že. že to je že ani že otázka, ten... že či, ale kedy. Jo, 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 podle mě je to jenom otázka času. Já si myslím, že ho klidně. No, nebo takhle, určitě ho překoná, to je jasný. Určitě to by, to by překoná, fakt musel asi... přijít brutální drop formy nebo nějaký extrémní zranění, po kterým by se nedokázal vrátit, ale pokud všechno zůstane v normálu, tak ho překoná. Samozřejmě ten počet celkových gólů taky to, to ne, nech, nechytne jako Haaland, Ronska. Ale, ale v týle z toho překoná. No. Samozřejmě, protože mu pomohli jednak ty góly v Salzburgu, kde prostě hmm. fakt pálil v té ligě potom samozřejmě Dortmunda, Ako v Manchester City plus, aj ten počet zápasov se vlastně zvýšil v té skupinové fáze. No, čiže tomu těž pomůže. Samozřejmě víme, že Ronaldo chodil často až do toho finále, takže on má velký počet zápasov a možno to někdy mm. Manchester City neví, tak jako to vyšlo Realu Madrid. Ale jednoducho nachytá si možno tie góly a proti tým slabším superom, keďže tých zápasov je viacej. No, Hráš tam dva zápasy proti týmom z toho posledného koša, hej, mm -hmm. hraš mm -hmm. tam dva zápasy proti tomu třetímu košu, a jednoducho vidíme, že ty súperi jednoducho niekedy sa objavia taký, že jednoducho fakt rozdíl medzi tým top týmom a týmom, který sa je rád, že tam dostal, je fakt obrovský a mm -hmm. ti nechcem nejako dehonestovať výkon Sparty alebo, alebo Slovanu, ale vidíme, že jednoducho fakt prostě, keď postaviš prokyním tým jako Manchester City, mm -hmm. s kterým mají problémy i bohaté týmy v Premier League, mm -hmm. tak jednoducho ta Sparta, alebo ten Slovan nemá na ten Manchester City fakt absolutně žádnou šancu. No jasný, a to jsou v Ligě majstrov, to jsou jakože v, v tej futbalovej smotánke 36 najlepších týmů Evropy, ale jednoducho mm. stále musíme povedať, že ten rozdíl mezi tým prvým týmom a tým 36. tak to je prostě... To je, to je neuvěřitelné, jaký rozdíl tam je v té Ligue majestru. Fakt to je neuvěřitelné. No jasně. No no tak jako v Lize takový zápas nedostaneš nikdy, že jo? Mm, no, no. V Lize nie. prostě víš, by si v Premier League hrál proti Spartě nebo Slovanu, tak jako, chápeš, to jako ty, ty, no prostě ty nedostaneš taky zápas, že v Lize mistrů máš šanci dostat i, i takhle jakože prostě jednodušší zápas a další věc je, že třeba Sparta, nebo víš co, když, když hraješ proti týmům, co jsou v Premier League a hrajou o sestup, tak oni automaticky jsou zvyklí celou sezonu bráně, takže to i jakoby umí, ale prostě Sparta je zvyklá hrát fotbal, že jo, že jsou zvyklí hrát ofenzivně. A když proti City jdeš hrát ofenzivně, tak to je naprostá vražda. To tě úplně rozsekají, že jo? No jako jasné, tak istal. ale oni tam nešli, tak jako Sparta Spartáku, že vie to a nejako odmakať od behaček, tým sú známi, mm -hmm. ale jednoducho prostě jako vravíš, že prioritné, prioritné zápasy hráš, alebo najviac zápasov hráš v té české, alebo slovenskej ligi kde ty týmy prostě dominují a potom přijdeš mm -hmm. proti tomu Manchesteru City a musíš zrazu behať 80% zápasu bez lopty. Jo, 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 je to tak. To musí být psychicky velmi náročné a to nehovorím no, ještě ani no. o té kvalitě, kterým prostě. No, to je Manchester disponuje. A já jsem, i, já jsem byl i překvapený, že byl to domácí zápas a, a oni tam narvali úplně brutálně silnou sestavu. Jsem vůbec nečekal mm -hmm. třeba. Já mm -hmm. jsem čekal, že tam bude hrát spoustu náhradníků. Ale že fakt mega silná sestava a říkal jsem si, víš, kdyby to ještě bylo venku, jak bych si řekl, OK. Ale víš, že domácí zápas proti týmu z posledního koše, možná to bylo i kvůli tomu, že Sparta porazila ten Salzburg, že jo. Uh, pak, to Dobrý uh, výsledek proti Stuttgartu. Jo, remízovali se Stuttgartem, takže možná kvůli tomu, že že fakt uh, si vybudovali ten respekt u Guardioli a možná právě proto tam nastavil, nebo nasadil takhle silnou sestavu, což vlastně je pro Spartu super ne super výsledek na hřišti, ale super výsledek toho, že na ně prostě Guardiola nasadil to nejlepší, co měl. Mm, že prostě máš nějaký Možno už vybudovaný status v té Evropě. Prostě Sparta má už vybudovaný nějaký status v té Evropě a už to nie je tak, jako například v případě nášho Slovanu Bratislava, kde jsme radí, že jsou tam. V případě Sparty hmm. je to také, že prostě už nejako očakávaš, že v té lige majstrov prostě budú, a že alebo, že budou minimálně v té Evropské lige, ale že tam uhrají aj nějaký výsledok. No jasně. A to je jedna věc a druhá věc je hlavně ty dva zápasy. Kámo, porazit 3-0 Salzburg, i když ten zápas byl takový, že nebyl to zápas na 3-0, ale vyhráli prostě. A mm -hmm. potom remíza ze Stuttgartem, tak to jsou brutální výsledky. To jsou extrémní. Jakože, víš, co ze, ze dvou zápasů mít čtyři body, to je masakr. No jasné. No jasné. A potom, když prohraješ ze City, tak to je jasný. Všichni věděli, že se prohraje ze City. Tam nikdo nečekal, že se udělá bod. Mm -hmm. Víš co? Já jsem no se před, před zápasem jsem se vsadil s Kámošem. To protože on říkal, že Sparta Dagola, já říkám, Kámo, určitě ne. Takže jsme se jako vsadili úplně jen tak, že, že prostě občovinu, ale, ale to, ten svět je prostě jinde. To, to je jako, že úplně jiný svět. Přesto věřím tomu, že Sparta může postoupit z té skupiny. Mm -hmm. Tak mají to celkom dobře rozbehnuté, čekají tam ještě celkom hratelné, samozřejmě náročné zápasy, ale hratelné a mm -hmm. už jsme vlastně se odvolávali na tě jako uh, to povedať predikcie optik, kde jsem teda vrával, že teoreticky aj 9 bodov by ti mohlo stačiť, I 10 teoreticky. by mala byť istota. Aj 8 teoreticky, samozrejme, percenta sú nízke, ale minimálne teda tých 10, tých 9 Te... bodov by už takých malo byť, že už to možno aj nejako tam prehupneš sa. Mm. 10 by mala byť skoro už ist, akože, istota, no. fakt istota. No a keď sa pozrieme napríklad na tú tabulku aktuálně teda Ligy Majestov, tak vidíme, že napríklad tých 9 bodov má už Aston Villa po troch zápasoch, Čiže hmm. oni už mohou pomaličky oslavovat. Rovnako Liverpool a Manchester City, to jsou vlastně prvé tři týmy v Ligě majstrov, všetky vlastně z naše milované anglické Premier League. S tím, že vlastně teda koeficient se sbírá už teraz, takže je to pre nás alebo pre fanúšikov Premier League asi dobrá zpráva, že jednoducho otvárá se tam možná už teraz pomaličky ta další miestenka do Ligy majstrov, kterou vezme hmm nějaký tým, nebude to Manchester United pravděpodobně, čo nás potom tým pádom možno ako fanočko United nemusí zaujímať, ale vždycky budeme asi radi, keď v tej Premier League prostě bude více anglických týmov, ako keby Vždyť, tam je. malo byť menej. No. To, je mm. jasný, to je jasný, to je To je jasné. Takže, takže toľko Haaland, no a ešte keď dostaneme v Premier League, tak zdá sa, že Chelsea po neúspešných hľadaniach našla konečně svého nového drogbu. A možno prekvapují, to se ním nestal, teda ani, já ja nevím, Lukaku, ani Tammy Abraham, ani žádný jiný útočník, který tam přišel, ale Nicholas Jackson, Jackson, mm -hmm. jak to ono sebe rozpráva a <laughs> už dal 6 gólov, 3 asistenci v 9 zápasoch. A už jsem tu tému viackrát načal, že jednoducho, že budeme rozoberať, či Jackson je tým útočníkom číslo jedna, mm -hmm. či urobila Chelsea správně, že jednoducho přiviedli v podstate iba Félixa, ktorý ale hráva na desiatke. Či to bylo správné rozhodnutie, ale zdá sa a javí sa to, že jednoducho Chelsea ušetrila, dajme tomu, ak odpočítame cenovku Felixa, tak nějakých 70 milionů na Osimhenovi alebo na útočníkovi určitě ušetrili. protože môže niekto aktuálně tvrdiť, že Jackson nie je to útočník? Vím, že mm -hmm. byl také mémečko, že potřebuje mm -hmm. hrozně vela šancí, že hrozně toho vela spálí, ale aktuálně jakože... Ne, aktuálně je fantastický a nezapomínal bych na Enkunku, uh, protože ten zase pálí, v, samozřejmě je to konferenční liga, ale i tak dává prostě, on pokaží skoro, když nastoupí, tak dává gola. Takže mm -hmm. takže jako, je tam i ten backup, kdyby se, kdyby se Jackson zranil. Mm -hmm. A je trošku otvorím tu tému uh, Chelsea a těch jejich pozície, protože víme, jako to zaškatulkoval Enzo Mareska, že vlastně Felix je desiatka a Nkunku je útočník. Pedro mm. Neto je ľavý krídelník s Osančem a napravo je teda uh, Michel Mudrik s uh, Maduekem. Mm -hmm. Tak čo, čo vlastně vravíš na tu situáciu s Enkunkom? Protože ještě rok dozadu sa čakalo vlastně na Enkunku ako na nejakú najväčšiu spásu. No, a aktuálně je vlastně dvojka za Jacksonom čo samozřejmě je jednak akože, brutálne pre Maresku, že má takéto možnosti. Mm -hmm. Na druhé straně nemůžeme zabudnout na to, čo prostě Enkunku vystrájal v tom Lipsku svojho času, keď byl teda fit v plnej forme a dostával ten priestor, mm -hmm. tak myslím si, že taká pozícia je niečo, čo mu bude vyhovovat dlhodobo. Určite ne. Určite druhým ne. útočníkom v ne, Chelsea. Určitě ne, ale za mě je to jenom otázka času, než začne nastupovat zleva v základu. Za mě je to fakt otázka času jenom úplně ale zatím prostě, když vidíme, jako to tam Mieša, Mareska, budeme se očel si bavit na hero, trošku ale v jinom kontextě, tak zatím fakt prostě Mareska jde po vzore ten haga, že stick to the plan, hmm. ale jednoducho fakt na prostě nastupuje Pedro Neto a Sancho a napravo prostě Mudrik s Maduekem a Nesouhlas, nesouhlas, ale tak jakože chápeš, Madueke za mě hraje jakože velmi dobře nebo minimálně dobře a hmm. Palmer je nestřídatelný, Jackson je nestřídatelný a potom máš vlevo Pedra Neta se Sančem. Za mě ani jeden z nich není nějak top, nebo nepředvádí, že, že stabilně top výkony. Oba dva, jako jasně, měl tam Pedro Neto nějaký dobrý zápas, Sancho začal těma třema asistencema, ale za mě ani jeden z nich... No takhle, překvapilo by mě, kdyby, Prostě nezačal dostávat třeba v druhé půlce sezóny enkonku tu šanci vlevo, protože, a, a nebo se brutálně nezlepšil jeden z dvojice Sancho mm -hmm. Protože za mě ani jeden z nich uh, zatím není nějak jako rozhodující, nebo nevím, teďka jsem neviděl zápas o víkendu, teda, takže nevím, jak hráli a nevím ani, kdo mm -hmm. hrál, jestli vlevo nastoupil Sancho nebo Pedro Neto, ale... Pedro Neto nastoupil vlevo, napravo nastoupil Madueke, Cole Palmer na desítky, Čiže opět no, to bolo Tak to je klasika, Nešlo jenom, jenom, jenom o to levý křídlo, jakože kdo tam, jestli Pedro nebo mm -hmm. Sancho. Nevím, jak teda hrál. Byl tam Pedro Neto a mal tam ještě asistenciu, ale tě jsem ten zápas vlastně neviděl, keďže no. súbežně běžel Manchester United s West Hamom. No jasný, právě, právě, no, právě, proto jsem to neviděl, takže... Uh, to, takže jako Já si myslím, že to skončí nakonec tak, že Enkunku bude hrát zleva a bude v základu. No. Já si to myslím, že jednoducho když začne neto a Sancho předvádět, že úplně top výkony, nebo mm -hmm. že se někdo zraní, což jim samozřejmě neprajeme, mm -hmm. tak prostě, že toto by mohla být ta volba, kterou tam Rasmus zkusí. Jako a ke tam Enku? No? Jediný problém, který si možná říkám, tak je práce Enkunku a bez míče, jako směrem dozadu. Mm -hmm. tak To je jediný otazník, kde on v tom útoku to po něm tolik vyžadovaný není, i když samozřejmě taky, ale netolik. Otázka je, jak on prostě bude jezdit na té levý straně. No? To, to je jediný otazník, který tam mám a u který, který si možná myslím, že, že má možná i Mareska, nebo možná i tohle je důvod, proč ho tam třeba nestaví. A víš, jak to je i s Guardiolou, Víš, že Guardiola na začátku ty hráče chce naučit ten, ten jeho systém, jak se, jak se mají pohybovat, kdy se mají pohybovat a tak. A třeba to může být podobná situace i s Nkunkuem, kde v útoku hrá může, protože prostě on, on je golový, on si najde ten prostor, jako je nefantastický fotbalista úplně. Ale na té levé straně to úplně, to úplně, možná teďka třeba nebude, ale myslím si, že postupem času tam nastupovat začne. A zároveň si myslím, že je to i určitě jako nejlepší možnost Chelsea, aby on hrál základu z levé strany. A že mm -hmm, jako, kamopak by ten útok byl brutálně nabitý. jakože mi tam Enkunku, Palmer, Madueke a Jackson při té formě, jako mají ty hráči, To je vole, to je top four prostě, no. Mm -hmm. souhlasím, souhlasím, že určitě tam Chelsea nějakým způsobem smeruje, budeme se o tom ještě bavit. Každopádně, kdybychom ještě teda sprešli ty kratší témy, tak uh, prestupy, alebo príchody se dějí vlastně aj koncom októbra. Legendárny Mario Balotelli sa podpísal Janovu. Mimochodom on stále vlastne pálil v minulej sezóně, Dal tam 7 gólov v 16 zápasoch v tureckej lige, kde aktuálně máme teda 8 hena. Čiže Big Boy Balotelli späť v Taliansku. No a keď jsme v Taliansku, tak vlastne veľmi tak v takej prekernej situácii sa ocitá Mats Hummels, ktorý vlastne do víkendového zápasu s Fiorentinou vlastne nenastúpil za AS ani v jednom zápase. Pán tréner Ivan Jurič to nějak okomentoval slovami, že Hummels je backupom za Endiku. V zápase proti Fiorentíne ho tam poslal za stavu teda už 4-1 pre Fiorentinu. No a Hummels po 4 minutách na irisku si střelil vlastný gol, čiže není velmi dobrý štart v drese, v drese AS RIM. Luky asi sme tak očakávali, že by Hummels po té výborné sezóně, kterou tam mal v drese Borussia Dortmund mohl hrát asi trošku viacej v, v tom AS RIM. Nezabudajme, že Mats Hummels bude dneska i na odovzdávání zlaté lopty za ty výkony, které predvádzal v minulé sezóně. Hlavně teda v lige majstrů. Jo, jo, jo. Ne určitě, ale za mě tohle je obecně, že hráči neumí komunikovat s těma klubama. A nebo agenti to špatně dokážou vykomunikovat. Že v pozici Hamlse jít do toho, že seš backup za nikoho, je absolutní bullshit. Ale přizavte, tam zmenili manažera. No, ok, ok. Jo, tak, tak. Tak to beru zpátky. Bol... Tak to v tom případě hmm, může být tam de Rossi. Mm -hmm, to, tak to v tom případě ne, může, to, může to být jiný. No. Ale, ale jakoby vlastně to tvrzení vlastně zůst, nebo takhle, obecně, obecně to prostě platí. Že víš, že dávali jsme tady za příklad, víš co, Felix do Atletika Madrid, chápeš. Ne, ten přestup nikdy mm -hmm. nedával smysl. malkom do Barcelony, když tam je Messi, spoustu takových přestupů, víš, který, který, prostě nedávali vůbec smysl a je to jenom o tom, že mm, tak buď ty hráči nepřemýšleli, anebo přemýšlení není jejich nejsilnější stránka, a nebo agent se z toho chtěl vytřískat raketu a, a prostě ho jebal, no. Každopádně, když to povím takto, že když vidím uh, Matca Humelsa na lavičce v Manchester... Uh, že když vidím Maca Humelsa na lavičce v AS Rím a potom hmm. vidím, co vystrajou naši stopéry v základné jedenáctce, tak si povím, že jeho na té lavičce škoda, že bez problému by mohl asi hrát v základě Manchester United. A když vím, hmm. že jsme tam přinesli už strašně veľa hráčů a ty hráči stali raketu, ale fakt vidíme ty šalené výkony, které predvádzajú, tak si opäť zazraz poviem, že pre pana Jána ten Hummels by bol, by bol lepší ako náš Maguireovský delicht, ale k tomu sa ešte teda určite dostaneme. No a blížíme s takým posledným dvom menším správam a to je teda uh, len taká informácia, možno Luke, pre teba, ty máš rád ty futbalové seriály, tak se aktuálně teda chystá aj seriál o uh, saúdsko-arabskej Pro League, ktorý teda bude obsahovat, okay. ktorého teda bude Ronaldo, Benzema, Neymar, Gerard a nějakým způsobem okay. asi budou prezentovat tu krajinu, alebo ten svoj prestup a nějakou fotbalovou kulturu tam. Mm -hmm. No a keď jsme už v té Saudské Arábii, tak vlastně Neymar, to je tiež tvoj velký oblíbenec po polovi Pogbovi, tak aj Pogba ne, sa vrátí na trániky, Ne, dávat, v životě nemůže dát Neymara na, na prostě vedle páj, páje buch. Neymar je někde <laughs> tak bratranec nějaký, který jako je fajn, ale pája, páje buch. No ok, každopádně i Neymar se vrátil už na trávníky a odohral tam vlastně prvý zápas po roku v tom Al-Hilal v rámci, ak sa nemýlim, bola to nějaká ta azická Liga majstrov alebo niečo, takže aj Neymar je zpátky a hmm. asi dobré samozřejmě pre futbal, že je späť, aj keď na jeho výkony je asi už nejako. nebudeme až tak často zakopávat, každopádně vyděť ho zpět, asi že vůbec, jednoducho... no. ano, Asi vů... Ale prostě, že vidieť ho, že Len, len veď o tom, že je prostě už hrá v futbale také, že no, že... Jo, jo. určitě jsem tak, rád, že není zraněný, Jsem mm. rád, že je zdravej takhle. Ale jako mm. na zápasy ho se asi jako nepodívám. No. Není to pajapok. No jasně. Prostě. No, tak kdy pozeráme se na zápasy Ronalda v Saudské Arábii mm -hmm. a to jsme vlastně vědli diskusii, že či na to budeme pozrát, alebo nebudeme. Mm -hmm. Realita je taká, že jednoducho nepozeráme se na zápasy Ronalda v Saudské Arábii, rovnako mm. jako se nepozeráme na zápasy Messiho v Major League Soccer. Maximálně mm. nějaký highlight, když vyskočí, vyskočí s no. no. A když jsme no, a keď sme už pri Ronaldovi z messing tak vlastně dneska sa odozdává zlatá lopta a vlastně po prvý krát za 21 rokov Messi alebo Cristiano nebudú toho súčasťou, že nie sú v tom shortliste, takže môžeme nejako povedať, že era fakt už je na konci aj v tomto smere. Luky, dnes sa bude odozdávat ceremoniál Zlatá lopta, my budeme vlastne na týždeň v podcaste robiť tú našu Zlatú loptu a nejako hmm. si zareagujeme aj na ty oficiálne, oficiálne výsledky. Môžeme povedať teda, že aspoň v čase nahrávania teda máme k dispozíci nejaký lík, ktorý sa objavil na Twitteri a ten hovorí, že teda Vinicius sa má stať víťazom Zlaté Lopty. Máme tam nejaké ďalšie umiestnenia, ktoré vzbudzujú nejaké, Nějaké naše obavy, že když to tak dopadne, tak to bude další fraška, ale budeme se asi tým Olmom na 9. místě zaoberať inokedy. <laughs> Každopádně. Ja, když se si... bavíme o Olmovi, tak sáska pořád platí, jo. Lidi, kdo chcete, sáska o 10 <laughs> Je to pořád ready. Nekamu, no, protože on bude dostávat náklad v tom dalším podcastu Olmo, takže čekám, čekám kdo se ozve. Doufám, doufám, že tam se ozve aspoň 10 lidí na sázku. <laughs> <laughs> Každopádně, já vím, že. Že vychádzame z jako to povedať. Že vychádzame z toho líku, který máme, a tam je Olmo na 9. městě a je dokonca ještě před kolom Palmerom. No, to je úplný tom rebríčku. To je, kdyby si se s někým hádal víš, že jeden poběží pešky na 100 metrů na dálnici, a druhý pojede jakýmkoliv autem, který jede. Mm -hmm. Že předběhneš, víš? Píčově, no. To je úplný buržit. A právě proto mě. Já, mě ta, to pr... My jsme se to řešili před tím podcastem, že mě ten zlatý míš prostě vůbec nezajímá. A to jsou přesně tyhle situace, kdy týpek, který dá tři góly, je před hráčem, který dá 30. Tak jakou to má mm -hmm. vypovědní hodnotu. Jako, že chápeš. A jsou na stejný pozici. Není o tom, že jeden by byl obránce, druhý útočník. Ale to je, úplně, to je prostě ofenzivní záložník, Jeden jak druhý. Desítka. Oba. Víš, a, no, a, prostě jeden ti dá 30 gólů, má brutální sezónu, úplně nesmyslný. Druhý ti dá 3, půlko sezóny je zraněný. A je před ním. Tak víš, tak co, co tam chceš? Tak jako on, dost, on, on, je na devátém místě za to, že je přestoupil do Barcelony, tak gratulujem. No, no. To je, jako, že no. Je, to, je to iba lík, možno oficiálné výsledky budou, že bude jo, na nějakém vlastně. jiném městě. Každopádně v té nominaci prostě je. Hej, takže bude na nějaké vysoké priečke mm. a fakt, skončí před Palmerom, tak se můžeme bavit o tom, jakou to má nějakou výpovednou hodnotu. Každopádně Zlatá Lopta má jasného favorita a tým je teda Vinícius, ktorého jedinou konkurenciou je asi Rodri. Samotného Rodriho podporil například aj Ruben Díaz, který povedal, že by mal právě Rodri vyhrát Zlatú Loptu, že mal impozantnou sezónu. Nie jednu, ale mnoho za sebou. Tak samozřejmě treba povedať, že rozhoduje ta jedna sezóna a nie mnoho za sebou. No a že vyhrál vlastně Euro, čo sa vlastně neděje každý rok, s tím samozřejmě souhlasím. No a přiznám se, že budem teraz trošku predbiehať a použijeme minulý čas, aj keď, ako vravím, ještě my nevieme výsledky zlaté lopty, ale mm. zasloužil si Rodri vyhrát zlatou loptu. Za, za mě a, jo. A když teda nevyhrál, ale zasloužil hmm. si ho vyhrát. Jak, jako já si, takhle, v době, kdy vyjde ten podcast, tak už bude jasný, kdo to vyhrál a, a myslím si, že to vyhraje Viny. Ale za mě asi nebude, ani s jiným bych neměl problém, tak je to řeknu. Ať, a já osobně bych to dal spíš Rodrymu, Protože ty výkony, které předvádí třeba Viny letos, jsou fantastický, ale oni to nejsou výkony, ono to je za minulou sezónu, kde byl hmm. Viny taky skvělej, jo. Ale prostě, Rodry mi přišel fakt dominantní, no, takže já, já, bych to dal spíš tomu Rodrymu. No, dal bych to spíš jako Rodrymu. Ale je to za mě maličkost. To, to za mě nebude třeba vůbec žádný problém. Ať už to vyhraje kdokoliv z dvojice Rodry, kdyby to hrál někdo jiný a tyhle dva nebyly na prvních dvou místech, tak by to za mě byl, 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 byl úplný výsměch. Ale jestli to vyhraje jeden nebo druhý, tak za mě není úplně už podstatný, že za mě oba dva to zaslouží. Já bych to dal těsně Rodrymu, ale, ale zaslouží to za mě oba. <sědětLáme> Mm -hmm. Já mám takú otázku, že já ja som zase na straně asi toho, toho Viniciusa trošku, trošku viacej, každopádne tiež by som s tým asi nemal žiadny problém, keby to vyhrál Lopty, Lop, keby to vyhral Rodri, ale mm. zároveň tak len sa sám akože pýtam, že, že čo by mal vlastne urobiť Rodri viac, aby vyhral tu zlatú lopsu, loptu. Pretože bol absolutně dominantným, vyhrál mm. Premier League, vyhral Euro, z pozície 6 mal vlastne 9 plus 14, Mm -hmm. byl absolutně klíčovým hráčem Manchesteru City, že fakt mm. nemám problém ani s vinným. Nemám problém s vinným mm. jako víťazom. Akurát si myslím, že že možno, ak to mal vyhrát někdo jiný jako ofenzivní hráč, mm. tak to bylo asi v této sezóně. Mm, jako asi jo, tak ne. Víš, kdyby vyhrál ještě tu Ligu mistrů, tak v tu chvíli by hrál fakt všechno. No. <laughs> Takhle je to tak. Jakože já bych mu to taky dal, no. Prostě i ty výkony byly fakt výborný, k tomu ještě to euro, že to není jenom za euro, prostě jako to mělo tehdy Bonucci s Kielinem, který ani nehráli v klubu a pak najednou skončili ve top desíce hráčů za to, že odehrál výborný Ale Alebo právě Olmo v té nominaci za no, euro. Nebo, přesně, nebo Olmo, co dal tři góly za celou sezonu a je tam, protože odehrál dobrý euro. Tak samozřejmě tyhle nominace jsou za mě absolutní bullshit. A to, že se Olmo vůbec přiblížil nebo je v nějakém seznamu vedle Rodryho, je absolutní výsměch. Proto za mě ta anketa je absolutně bezpředmětná a úplně hovnu. Mm -hmm. A, no, a, ale ať už to vyhraje Rodry nebo Viny, tak, uh, tak, je to, tak to, za mě bude spravedlivý, tak to řeknu. Za, za mě u, ať tu vyhraje kdokoliv z těchto dvou, tak to za mě bude spravedlivý a nebudu s tím mít vůbec žádný problém. Mm -hmm. A vím, že, teda je to trošku taká, jako, že, že, to bude trošku kontroverzné, ale že rovnako jako Olmo, tak zdá se ti, že aj nominácia, viem, že Miláčika, uh, Jamala je trošku ces, Precelen len on tam je s bilanciou 5 plus 7, ja vím, že mal 16 rokov, ale prostě hrá v Ačku, že či to tiež nie je tak trošku utiahnuté za vlasy, že má 5 plus 7, OK, dal nějaké góly vlastně uh, vlastne za repre, vyhrál mm -hmm. vyhral tie Európy, nevravím, že nie, ale mm -hmm. či to tiež nie je tak trošku akože pritiahnuté, pritiahnuté za vlasy, že Trošku si pletíme brutálný talent, možno nie, že možno asi generačný talent, mm -hmm. který má fantastickou tuto sezónu a už konkuruje i tým najlepším hráčům, vedle ktorých stojí v tom zozname Zlaté mm -hmm. Lopty. Ale jednoducho, že fakt, keď to hodnotíme za minulou sezónu. Mm -hmm. tak nechť zase taky to trošku tak za vlasy, že hráč, který má 5 gólov, 7 asistencí a předvádza ano, výborné výkony, je v nominaci Zlaté Lopty a bude v něj ještě možno před takým hráčem, jako je Cole Palmer, který prežil fakt, že je brutální tak jako, sezónu. Takhle to, že to, kdyby byl před Palmerem, je úplný výsměch taky. To je jasný. Ale za tu minulou sezonu. Ale jako asi z jeho nominací jako úplně problém nemám. Určitě by měl být někde jako v závěru té nominace, to je jasný. Ale asi No, tak on nikdy nebude. Ale to je přesně to proto, to je, to je přesně to. No. Jakože. To je důvod, proč mně přijde jako prostě ten zla, zlatý míš nebo celá tahle anketa jako absolutní bullshit. Protože to hodnotí novináři, kámo, a, a nebo novináři z těch zemí a, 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 a kámo, víš, že tam občas však v jednu chvíli tam byl, ta byla éra Messi Ronalda a na prvním místě tam dal týpek Aubameyanga, kámo. Tak jakou chceš dávat výpovědní hodnotu takovýhle anketě, kde hodnotí takovýhle lidi? Já jen dodám, za... že uh, v tom líku, kterým teda disponujeme, je Lamine Jamal na 7. městě. No. Je jedno město za Erlingom Hollandom. No. A teď ti možno ustřeli dekel, ale v tom zozname je jedno město před filom Fodenom. Mm. No jakože samozřejmě, že je to mimo, ale jako by to je přesně to, proč já tu anketu nechci řešit, protože za mě je to úplně nesmyslná anketa, která je úplně o ničem prostě. Mm -hmm. Je to anketa, kdo má víc likeů na Instagramu rovnou můžu dávat, že kdo, kdo má nejsilnější Instagram. No, a to je to je asi, asi víc marketingová cena, jako reálna cena. Toto, to není víc to to je stej, je marketingová nejste, cena. Byl... To není no, ani víc nejsně. marketingová než fotbalová. To je prostě marketingová cena pro fotbalisty. To nemá, mm. to ne, nemá jako společný. Jakože ty, ty nemůžeš se hodnotit týpka, když Olmo s Jamalem dohromady nedali ani polovinu toho, co udělal Palmer za minulou sezónu Ani polovinu. Tak jak můžou být oba před ním? Když oni do, dva spolu dohromady nebyli schopni udělat to, co on sám. No jasné. Nebo ne, ne sám, no jasné. Ne, ne ani to celý, ani polovinu toho, co on udělal sám. Tak oni dva dohromady mm. neudělali to, co... ani polovinu toho, co on udělal sám a oba dva jsou před ním, tak o čem se tady chcem bavit? Víš, jakože pro, proč vlastně mm. dávat energii takovýmu nesmyslu? Mm. Každopádně určitě to bude opět nějaká a téma. Ještě, sorry, že toho, no. sorry, že do toho skáču. Uh, Není to o něčem jiným, že kdyby Palmer hrál v Barceloně, tak ten zlatý míč vyhraje on. Tak jenom logo. Není nic jiného. Hmm, to je asi Není to ne, asi není to, to nic jiného. To není nic jiného. minimálně by, minimálně ne... by to byla velká téma, že byl by to Palmer versus Vinicius. Byl to 3 úplně nejhůř. Top, top nejhůř, 2, top kámo. By no, top no, no, tak určitě. Takže je to, je to prostě jenom logo na drezu. Hmm. Nic jiného. Souhlasím. Souhlasím, že je to je to určitě tak. A potom tu je taká další téma, že dosa kritizuje i Vinicius za to, že to vlastně má vyhrať. že si to nezaslouží a tak, ale ja sa priznám, že ja s tým absolútne nemám problém, že to vyhrá Vinícius a sám by som mu to dal, ale mm -hmm. tu si ako nejako treba uvedomiť, že my tu už nemáme Messiho a Ronalda a že sa minimálne na teraz vraciame fakt do doby, kedy na zlatú loptu bude stačiť aj taká sezóna, ako mal Vinícius. To bola velmi mm -hmm. veľmi dobrá sezóna, ale porovnávať túto sezónu so sezónami Bapeho a Ronalda jednoducho nemôžeme. Že mm -hmm. nestujem prostě Viniciusa, ale reálně se to udává za sezónu a ano, Vini výbornou sezónu. Mm -hmm. Ale že zabudníme na sezóny Messiho s Ronaldom, že budou vyhrávat zlaté no, lopty hráči, kteří tak měli takéto sezóny. Tak to je jasný kámo. Kdyby, kdyby Viny hrál v éře Messiho a Ronalda, tak v životě nevyhrá zlatý míč ani jednou, ani se k němu nepřiblíží. Nikdy. No jasné. Suárez s 50 gólmi nevyhrál zlatu loptu. S 50, měl tam. No. Vyhrál zlatou kopačku dvakrát Suárez a i tak nevyhrál zlatou loptu. No. A daleko a... bol před Viniciusem do svojou sezónou. Ale za to se udává. A to za stejný sezónu. Neymar, kámo. Neymar, kdyby nebyl v si Ronaldo, jak má 8 zlatých míčů. 8 bych nemal, mal, myslím, že 2 alebo 3, podle oficiálních. No ale. Akože, ale chápem, jakože no. jak si to myslel. No. No. Aj Griezmann by dokonce mal zlatou loptu asi. No. Třeba Takže se vrátit prostě nohami na zem a že se vrátíme asi do doby, kde prostě fakt tu zlatu loptu vyhrával každý rok někdo jiný. Že raz to vyhrál Zidane, raz to vyhrál ten, raz to jo, vyhrál to, ten, raz to vyhrál ten. O to víc je za mě hodnotnější zlatý míš Modriče. On prostě vyhrál v éře Messiho Ronalda. To je mm. za mě masakr. Masakr. To, Už to jedin, na konci on, trošku, ale... Bylo to na konci, ale ale on je jediný komu to povedlo. Mm -hmm. Mm. Inak. Tá je jako Vím, že tu máme, jakože. připravenou tému klasiku ale Zim. Tuhy nám poslal aktuálně dočetlá zprávu z The atletik, že údajně vyhodili ten To fakt? teraz nám to poslal právě do četu. My to nahráváme 12:45 a Tuhy nám to právě poslal do, do četu, že exkluzívna zpráva: Manchester United vyhodil Erika Tenhaga Informovali ho o tom, a že rozhodnutie bolo urobené toto ráno, no a že vlastně to má prevziak Ruth Van sterlo ako interim okay. a že vlastně uvidíme čo ďalej. To nám teraz poslal a už, už sa toho vlastne, už to vlastně prevzal aj David Ornstein a asi môžeme očakávať aj za chvíľu Fabricia Romana, protože už keď o tom píše Ornstein, už keď o tom píše The Athletic, tak si myslím, že to je realita. OK, super, mám radost. <laughs> to je všechno, k tomu pověš? <laughs> uh, ne, tak co tak, jako, jako tak říct? Jako jsem rád, prostě. Bože. Jsem rád, ty ne? Tak já jsem čakal, tak já jsem, já jsem, já jsem, jak se usmívám, jak se jsem, víš. A já jsem, já jsem, já tak já jsem, já tak já Jo, Kámo, tak ja, já mám obrovskou radost, protože lebo zajtra budem, zajtra zajtra budem pre, že nový manažerom je uh, Southgate, tak si to chci aspoň dneska užít. Ty píčo, jestli bude Southgate, tak ty píčo. Tak to bude něco, no. Uh, tak to ne, je Tak jakože samozřejmě, že jsem rád. Já bych byl asi nejradši, kdyby to přebral Nistrlej do konce sezóny jako Interim. To, to by, asi chtěl já nejvíc. A no, musíme, aspo... si na musíme si počkat na detaily, Mm. asi si to necháme asi do nějakého dalšího podcastu viac, budeme vědět viac, to nás Jeho. fakt zastihlo behom podcastu, možno nahýrou mm. niečo. každopádně všetko nasvedčuje tomu, že ten hák je odvolaný a jako vravím, mám nesmírnou radost z toho a začíná ďalšia nová éra, v poradí už nevím ani kolka ale opět jsem taky nadšený, opäť jsem že opět mě ten futbal bude aspoň chvíli viacej zaujímať, ale jako vravím, iba do asi, momentu, kým oznámia, ja, že Southgate to prevzal. <laughs> Ty píčo, to ne, Jáj, To Southgate. All the way. Minimálně All the way. můžeme povedat, že ten hack nastupoval so slovami, že každá éra raz končí a minimálně můžeme povedat, že ten hack bol pri konci éry Jurgena Klopa. <laughs> <laughs> ale toho Pepa ne, neprežil. To je on, ale přežil Klopa, no. Ale prežil Klopa. A vyhrál trofeje. Kámo, a nejenom, chlopá, přežili Fergasna. Prostě Fergasna vyhodil to to dřív, jak ten hága. Tak toto to je brutálne. Ja je bož, já bože, jsem úplně rozhodený a usměvám se. <laughs> jako já asi nejsem tak, jakože jako já jsem samozřejmě rád, že ho vyhodili, ale ale ty vole... Bojí se toho, co přijde. <laughs> jo, jo, přesně, no. Přesně. Ty Jakože, co jsem rád, že Tuchel už je podepsaný v Anglii, to jsem rád. Aha. To je pozitivní. Protože asi na 99% by to byl Tuchel, kdyby nebyl teďka v Anglii. No, to byl. Ale já jsem velmi rád, že Tuchel už je v Anglii. A jako, víš co je nejhorší, že oni ho sice vyhodili, což je samozřejmě super. Ale já momentálně mm. jako nevidím možnost, kterou bych tam vlastně chtěl vidět. No, Ale já bych asi chtěl, takhle to řeknu. Já bych chtěl trenéra prostě něco po vzoru Chelsea, který vzali Maresku, prostě někoho, kdo chce hrát fotbal. To je, kámo, asi jediná podmínka, kterou já mám. Já chci někoho, kdo chce hrát fotbal. Já ja, je... Ja je tuto tému uzavřem asi tým. Necháme si to nahyro, lebo je to fakt velký breaking news mm. a potom budeme se o tom bavit v dalším tom podcastě. Mm -hmm. Já ja jen povím, že nech už to vezme hoci kto, tak já ja se priznám, že minimálně tak to opetovné načeně z toho bude mať, protože aktuálne zápasy mi spôsobovali fakt akože brutálny nejaký, akože, už som to pozeral skoro z frustrácie, keď to vám tak povedať, jo, jo, že jo. už som sa opäť netešil a teraz opäť príde niečo, niečo, nové, že fakt aj keď príde ten Southgate, čo fakt akože naháňa mi to hrůzu a strach, ale možno opäť to minimálne nejakú iskru a ten zápal no, do toho futbalu. Kámo, iskru. ale kámo, u mňa áno. U mě v žádném případě nebude Southgate zburzovat žádný iskry teda. Ale jakože tým štýlom, že prostě kámo, aspoň se tam něco zmenilo, tak nebudeš taky jakože aspoň zvedavý, že. Ne. Vôbec nebudeš ne. ani zvedavý, že nějaký progres, niečo, úplně to odsudíš. Pokud berem Sousgita, tak za mě to není žádný progres. Protože za mě to bude mnohem horší. Tak nie je to progres, ale je to minimálně kámo, někto nový, který aspoň. Za mě to, to za mě by vedel to bolo si jenom ten horší. Haga, nevěřil, ale já, já upřímně, kdybych si měl vybrat, jestli podržet ten Haga do konce sezony, nebo dát teďka dva nebo tři roky Southgateovi ten Hag do konce sezony, kdyby si měl být dvanáctý. Já prostě odmítám <laughs> vidět Southgate jako vůbec. našeho trenéra. No, protože mě jde o ten long term, mě jde o ten long term, že ten Hag byl na pokraji vyhozu mnímálně... celou dobu. A, a Southgate od začátku vím, že bude v píči. To je prostě jako, že to už prostě ví, že ten, on nebude chtít hrát fotbal, Kamo, je, jediný. jediný kam jediný, kdo porazu, tak byli Němci v rozkladu a to je jeho jediný soupeř, který ho vole porazil za 8 let nebo za jak dlouho byl v Anglii. Tak tam porazil Slováky, já... Slovince, gratuluju. Měl kámo nejlepší tým vole na světě a nedokázal porazit jednoho soupeře, kde jeho protivník byl full-time fotbalista, vole. Mm, a už to prevzal aj Fabricio Romano, takže už to můžeme brát jako definitivní konec Erika ten Haga. Ako vravím, že uzavřím to tým, že z môjho pohľadu, že ja nebudem nadšený, keď tam príde hrozne veľa iných možností, ale minimálne to vo mne vzbudí takéto, takú tú zvedavosť, že ako sa im bude dariť, či sa zlepšia, ako sa zlepšia, alebo či to bude ešte horšie. A jednoducho, že už si ten zápas pustím fakt minimálne s tou veľkou zvedavosťou. Tu som bol taký, že tu, by som, tu som bol prekvapený, keď sme odohrali dobrý zápas. A teraz mm. to bude minimálne také, že Aspoň chcem vidět, co se děje v tom týme, že co je nové a tak. Jo, já hlavně, doufám, že, že nepůjdeme touhle retardovanou anglickou cestou, že jsme vole Ineos, že jsme Angličani že jsme Briti. Mm. Vole. To, no, by, jasné, to, je, jasné. to by, bylo úplný bullshit. No. Takže si to dále jako... ještě teda jo. na, na Hero sa, máme tu ještě nějakých 20 minut, dajme tomu podcastu, nějaké mm. správy zprávy určitě nabehnu, že kdo to má nakonec teda prevzít, jaké jsou nějaké horuce novinky, ale pojďme k tomu L-klasiku, mm. lebo na to jsme se nějak nachystali. Ale ten hag Milo potešil. <laughs> no. El Clasico utíke... taky. El Clasico taky potešilo, keďže jsme obaja fandili uh, Barcelonie, a i keď jsem teda já ja hmm. povedal, že si myslím, že Real Madrid bude favoritem na papieri, to se vůbec nějako... To jsme říkali oba, no, taky. No, to se vůbec nejako nepotvrdilo a nakonec to byl zápas, v ktorom teda dominovala FC Barcelona, minimálně v tom druhom polčase, teda určitě a jednoducho ten výsledok hovorí jasne v prospech Barcelony 0-4. Mm -hmm. asi ťahuňom zápasu alebo takovou tou hviezdou, ktorá sa objavila v tých štatistikách je teda Robert Lewandowski, ktorý teda strelil dva góly. Ďalšími strelcami, ako iste viete, bol Jamal Rafine, takže každý z té ofenzívnej trojice sa presadil. Mm. No a Real Madrid tak ukončil svoju 42 zápasovú vlastně nějakou sériu bez prehry v La Ligue. Mali tam 31 výher a 11 remis. A vlastně v tomto zápase mohli vyrovnat rekord nejdlouhší neporazitelnosti Barcelony, který byl vlastně mezi aprilon 2017 a májon 2018 a to bylo 43 zápasov. Takže vlastně Barcelona ukončila tu brutálnu sériu Realu Madrid a tu jejich šancu na to, aby prekonali ten jejich samotný rekord. Každopádně El Clásico skončil teda výsledkom 0-4 Luky, ako si si užil toto El Clásico? Bomba. Ty vole, nejlepší El Clásico za hrozně dlouhou dobu. Za už je jako že... vyhrála Barcelona, ale ne, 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 ne slova to, o to, vůbec nejde, o to vůbec nejde. Tak jakože já jsem to přál víc Barce, ale ve finále mi to bylo jedno. I kdyby vyhrál Real 4-0, tak bych řekl, že to bylo super El Clásico. Tam, tam nešlo o to, že jako jo, k Barce, k Barce jakoby mám blíž, je mi to sympatičtější, ale vlastně já mám rád oba tva týmy. Já jsem se primárně šel podívat na dobrý fotbal. To bylo jako pro mě to hlavní. Mm -hmm. a, a to to naprosto splnilo. Takže, takže za, za, za mě mega mega spokojenost. Fakt jsem si to užil. A řekl bych, že momentálně je to za mě už zase zpátky největší zápas na světě. Mm -hmm. Co se mm -hmm. týče... I marketingově, co se týče nějaký, o, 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 nějaký tý zajímavosti, možná je to tím, že odešel klub z Liverpoolu, protože předtím to bylo City Liverpool, ale teď s těma hráčema víš, jak je na jedné straně Mbappé, na druhé straně prostě mladý Jamal, uh, Rafinha tam brutálně drtí, máš tam Viniho, uh, Lewandowski začal střílet. Uh, fakt jakože brutálně, brutálně pozitivní a, a, za mě je to je zpátky El Clásico největší zápas na světě, což v posledních letech za mě nebylo ani náhodou. Protože El mm. Clásico se víš, tak přešlo, ale teď ho zase řešili všichni. Je to ale hodně, ne, hodně kvůli, je to hodně kvůli těm hráčům, že prostě víš, ty tam potřebuješ ty tahony. Oni tam neměli toho svého Jamala. Oni tam, nebo Real, měl viny jo, ale jakože Víš, že že tu druhou stranu. Jo, přesně, přesně, no. A jak se hmm. daří Rafiňovi, jak se daří tomu Jamalovi, který jakoby, jak je ještě mladý, prostě tak to dodává tomu ten další hype. Tak myslím si, že hlavně, hlavně díky, díky nim dvou je to, je to i takhle, takhle populární. To všichni řeší. Plus ten příchod Bapeho do Realu hodně pomohl, protože okamžitě víc lidí začalo koukat Real, jo. Já si taky častěji spustím jako letos Real než minulý rok. Jo, neříkám, mm -hmm. že je to herně lepší, ale donutí mě Mbappé víckrát se dostat o, o to, jakoby si pustit ten zápas reálu. Mm, souhlasím, no. Souhlasím každopádně asi fakt to můj, a aj to, aj to povedal a já s tím fakt souhlasím, že začala se nějaká nová era L-klásika a ono je to aj o těch takých drobných veciach, že já ja nevím, ta Jamalova, že kalma, kalma, a jo, viny, který, jo, jo, jo. viny, který bude mít prostě tu zlatou loptu dneska, do toho neuvěřitelné množstvo talentu, Bape, Bellingham, aj keď se jim možno nedarilo v tom El ale jsou to mm -hmm. mená, jsou to prostě veľkí hráči. Osobnosti, Do toho prostě ta futbalová história. A prostě já ja už se teraz normálně teším na tu odvetu na Barcelone. pretože tak je, tak je, tak je. Všetky tyto věci, které se udělali, ta výmena s asistentem Ancelo, Ancelotti versus asistent Barcelony, ta mm -hmm. kalma, kalma jamala. A to všechno prostě bude ještě nějako gradovat do toho dalšího El který které bude blíž ku koncu sezóny. Jzý. Takže to bude fakt, to bude už, na to už prostě bude celý svět čakať, že já ja nevím, jakom Mbappé zareaguje na, na ten prvý zápas, po kterom se kritizoval. Či si postráží offsideovou líniu například. <laughs> <Jzý. laughs> že či jich opět prostě prejede uh, 17 ročný Jamal. A to všechno také tie, dělče mm -hmm. malé príbehy, ktoré budú každého zaujímať, že jo. aká bude odveta toho hvězdami nabitého Realu Madrid, keď to vám tak podať uh, novinársky, proti tomu mm. opäť nejakému nejakej mladej Barcelone zloženej z odchova. Vieš, opäť je, máme tam nejaký ten príbeh, ktorý sa vytvorí, jo. že Barcelona, ktorá nenakupuje v úvodzovkách, proti tomu hviezdnemu uh, Realu Madrid, že ako keby rozdielne štýly. Tej mm. prestupovej politiky proti sebe a kdo vyhrá, že... Fakt má to veľa príbehov, které budú prostě ľudí zaujímať. A keď to poviem tak hnusně, tak vlastně aj ten nešťastný a velmi teda taký uh, moment, který nepatří prostě mezi lidmi v 21. storočí, že aj ten ďalší vlastně útok rasisticky na Jamala, který potvrdzuje to, že nielen ostatní fanoušikovia Maju mezi sebou prostě retardou, ale že i fanuškovia Realu majú mezi sebou retardou, čo sme videli mezi medzi sebou retardi, to je úplně ale to. Ale wieš, to často tak akože tak prezentovalo, vieš, že fanuškovia Realu Madrid sa, akože cítili prostě, že keby všetci byli zlí. Nehovorím, že teraz všetci fanuškovia Realu Madrid, ale bolo to také, že se na to sťažovali Fanuškovia Realu že všetci akože uh, nadávajú vynímu. Samozřejmě potom tu byli yeah. ľudia, kteří hovorili, že si to zaslúži. To asi asi nikdo, ale Chápeš, že dost to bolo také a teraz sa udialo ešte aj toto, že všetky tieto veci prostě no. pridávajú na brutálnej také atmosfére toho El Clásica. A tým nechcem a povedať, co? že je super, že Jamalovi tam nakričali rasistické nějaké veci, ale fakt no, na to napätie bude brutálne jo, ten nesmysl, prostě rasisti jsou všude a, a, budou vždycky a jako každý, kdo je, kdo si z toho nedělá prdel a kdo je fakt rasista, tak je prostě retard a jde do kundy, že jo, a jestli nás nějaký kouká, tak ať přestane. A mm -hmm. protože nás ani jednoho z nás prostě nezajímá, může jít do píči. Protože za mě jako tohle vůbec jako nepatří vůbec do, ne do dnešního světa, to nikdy ne, nemělo jako, že patřit do prostě tam, no, vole, to, to nemá absolutně, to nemůžeš ovlivnit, vole, to, že se chováš jak mrtka, tak to je tvůj problém ale prostě ty nemůžeš hmm. ovlivnit, jestli se narodíš bílej, černej, žlutý nebo jakýkoliv jiný. Jo, jakože jasný, že na Discordu se z toho raneckrát dělají vtipy a tak, ale je to jako prostě z prdele, chápeš. Není to tak, že by se někomu, že by se někomu nadávalo za to, že hej, ty jsi černý, tak prostě jsi horší. To je úplný nesmysl. Hmm. A, prostě tyhle jako lidi co tam chodí, jak jsou prostě bezmoci. Ale fuck it, ta ale a tady, je, že běž, ne, a to je. Ale víš, jaké Ale ne, souhlasím, že ti dodáte tu Jo, no úplně, ale spíš je, Real Madrid Barcelona. Co, jo, ale to, je, to je furt, ale spíš co mě víc bavilo, tak byl souboj Gavi viny, jak se tam pohrotili, mm -hmm. To se mi líbilo. Mm -hmm. To mám třeba rád prostě, ale já jsem to říkal, že já mám rád tyhle ty hroty na tom hřišti, že mi to chybí. A a v tomhle mě třeba baví Gavi, že on prostě přijde a udělá problémy. Mm -hmm. Takže mm -hmm. takže to je, já vím tyhle ty hroty hřišti, mám rád. Budu na to uh -huh. prostě nahněvaný. No Jež jasně, že jo, já bych byl taky, opět kámo, prostě, já taky. No Však já vím si, jak jsem nenáviděl Suárez, já ho nenáviděl k smrti, když hrál za Liverpool. Já ho nenáviděl, no já on versus Evra. Já nenáviděl toho Suárez, já bych mu přijel kotník. <laughs> ale, mm. ale, víš, jako že... Prostě kdybychom měl ve svém týmu, a nebo kdybych byl nezainteresovaný, což teďka jako by jsem byl v tom zápase Barca Real, jsem byl jako nezainteresovaný, tak prostě se mi to, to líbí. Já to, jo, já to mám rád, prostě. No, mám to rád, prostě. I proto třeba, zvlášť... víš, ty, ty, ty naše hráče, víš, co mám třeba v tak víš, co třeba Lisandro, Bruno, já je miluju, protože prostě dokážou, víš, že trochu zvednout, jako by tu, tu tvojí, um, tvůj tep, dokážou zvednout prostě, ano. Mm -hmm. A máš tam opět, že. Vieš, v tom El vystupuje prostě Vinny jako nějaký už záporak na základě té jeho historie, čo už mm. všechno urobil, jako se správa na tom ihrisku. a mm. potom vidíš toho Gaviho, zvlášť fanoušky Barcelony vidia toho Gaviho, a mu mm. něčo ukazuje, alebo ako ho preje cez ty kotníky a tiež si to vyhajpuje, víš prostě. No jasne, že tak ten futbol no funguje, že jo, prostě jo. v ich očiach je Gavi vlastně ten hrdina, který konečně prejel toho záporaka, Viniciusa, ale potom samozřejmě fanouška Realu to vidí viděl opačně, že hmm. prostě šílený Gavi prejel jejich nejlepšího hráča, alebo největšího no, Ale ty vole, co je zajímavé, to je fakt ústý, že si vím, že to bylo Ronaldo versus Messi a vždycky byl Ronaldo záporák a Messi ten kladný vždycky. A teď mm -hmm. vlastně tady máš dvojici Vinny Mbappé, kteří jsou zase záporáci a zase z Reálu. Mm -hmm. jako když to vysvíš, a já mal, to vlastně a já mal dobrý kluk, ne? Úplně, úplně. <laughs> že hodný kluk tady, víš, dělá úkoly všechno. a urobí tom v 17. rokoch kalma kalma na jo. Santiago Bernabéu a nebo Gavi, víš který je úplný prase já ho miluju toho kluka, ale on je úplný prase uh. a ale všichni ho milují vlastně jakože to je, ty ve, to je, fakt zajímavý a to, jakože to je, tohle je zajímavý nože, a to není jenom, že novináři by to takhle tlačili, ale mně přijde, že to je to jako obecný pohled jako většiny tohle Což je mm, mega zajímavý mm. vlastně, že se jako opakuje ta historie v tomhle. Ale tak chápem u um, Viniciusa, proč je záporak. No úplně to chápu, úplně. <laughs> <laughs> no, tak <ty laughs> jako kámo, to je kdo, asi jako že, jasné. V, viny, viny se chová jako úplný retard jako na hřišti. To je jako mm -hmm. on je fantastický fotbalista, ale lidsky je Neznám ho, ale minimálně to jak se chová, tak je úplně off na trávníku. Mm -hmm. na, tak, off. na trávníku jak se chová, tak je úplně mimo. Mhm. Mm u Mbappého to chápu o hodně mín, tam za mě to bylo prostě vykonstruovaný médéma. No jasné. Za mě Sportový ředitel prostě... a nevím, Jo, všetko. úplně za měm Bape, prostě ty já jsem ho v životě neviděl, se s někým pohádat na hřišti mm -hmm. nebo udělat no něco nesportovního. Kamo za mě Mbappé je úplně že příkladný profesionál, no. Ako možno něco urobil, že biz se ani zastával, zastávali, no, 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 Jasně, že, urobil jasný, že a někdy jasně že někdy jo, ale je to ale prostě za mě... něč něco vážné, alebo tak, věš. Ne, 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 tak každý něco, něco někdy udělá, prostě každý někdo něco posere, nikdo není dokonalý. Ale, mm. ale, ten, ten Vinny, ten si to fakt jako zaslouží, že to, to je, ten fakt je záporák a to, že ho někdo přejede, úplně to chápu. Ale si to teraz představ v opačném garde, že nějaký hráč z Realu Madrid, alebo právě ten Vinicius mm urobi prostě na Camp Nou, alebo na aktuálně teda tom druhém štadioně no, Barcelony, prostě Oslavu, ví, že kalma, kalma, alebo tu Messiho například Oslavu, vě, že by jo. dal ten dres a kámo tak ho vyvesil před fanouštíkmi Barcelony. Víš si toto představit, kdyby toto urobil Vinicius? Extra, ale Alebo Hendrik? Kámo, to by bylo šialené. Šialené. Ty vole, ale u Hendrika si říkám, jak by to lidi vzali, to bře nevíme ještě, že on jak nehraje ještě pravidelně, tak nemáme ještě tu vzorku, ale, ale u Vinyho jakože bych chtěla, aby to udělal kámo, protože to je vlastně to, ve fotbal je prostě o emocích a za mě by neměly vymizet ty, ty, emoce z fotbalu, takže podle mě jsou ty fotbalisty mm. fotbalisti jako Viny, Gavi, i když jako prostě třeba toho Vinyho vždycky úplně nemusím, tak je to fotbalista, na kterého se chci podívat a který mě vlastně ve finále mega baví. No jasné, no asne určitě to tak je a tím pádem že je nie na jednej strane na, ani na druhé, ale že mm -hmm. vidíme, že v oboch v oboch prostě táborech sa něco děje. Každý mm -hmm. někoho nějakým způsobem prostě provokuje. Vidíme, že na to fanoušci reagujú v oboch táboroch prostě nevhodným způsobem, čo mm -hmm. by se asi nemalo, ale jednoducho chceš vidieť tam prostě ty momenty, chceš tam toho Gaviho, chceš tam toho Viniciusa, chceš tam prostě vidieť nějaké tie ako urobil práve Jamal. Ako mě to kalma, kalma brutálně bavilo, kámo. 17-ročný 17, týpec, 17 týpek má gule na to, aby na Santiago Bernabeu urobil kalma, kalma. Ako, to je brutálne. Akože fakt klobuk dole Jamalovi. Mm, -hmm, mm -hmm. Extrém. Jakože brutálně Brutálně to cením. Brutálne mm. to cením. Jakože fagustý. No, ale keby se dostali aj k tomu uh, zápasu, aspoň na nějaký na nejaký, teda uh, čas, tak treba určitě povedať, že plakit to, co jsme vlastně rozprávali a vlastně, že ako jsme chválili uh, samotných hráčů, teda na čele s levandovským uh, Rafiňom a Jamalom. Prostě tyto opět rozhodli v prospech Barcelony a aktuálně teda ich čísla jsou totálně šílené. Ak sa pozdeme na Levandovského, tak 11 zápasov v La Líge, 14 gólov, 2 asistencie. Rafinha má 10 gólov, 8 asistencií za 14 zápasov v tejto sezóně A například taký Lamine Jamal už vlastně v oktobri, alebo začiatkom novembra, keď to mám takto povedať, prekonal vlastně tu svoju minulou sezónu číselně v góloch a asistenciách. ale taký že ešte menší fakt, že Jamal už teraz má na svojom konte za Barcelonu 29 kanadských bodov, a stále platí, že Messi v jeho veku ještě ani nedebutoval za Barcelonu. Hej, takže to je jakože mm -hmm. ukážka toho, že kde se aktuálně nachádza Lamine Jamal a že si možno ani neuvědomujeme, že ako on je vlastně stále mladý. Ne, že stále mladý, ale že ako velmi je on mladý. Že on mm -hmm. má dá se povedať, 17 rokov čerstvých, mm -hmm. že to se už asi trošku vy, vymýká i kontrole. Každopádně luky, okrem tej trojce, Lewandowski, Rafinha... Já Jamal, máš tam aj možno nějakého iného hrdinu? A ak ano, že prečo Kasada? <laughs> <laughs> uh, ne, Kasado určitě fantastické, přemýšlím ještě kdo další, ale Kasado byl výborný. Jakože, co mě třeba mě, mě mega překvapilo, že vlastně byl vystřídaný. Mm -hmm. To mě třeba nejvíc překvapilo. Jakože, že on hra tak, fan... ale to bylo asi kvůli tomu, to bylo zastavu 4 -0. Ale... Má žlutou kartu, jako píše Šmacajko v Discordě, že má tu kartu. Jo, ok, jako a takhle, měl žlutou kartu a plus to bylo z stavu, kdyby Basa fakt vyhrávala. Ale jinak si momentálně nedovedu představit, že by byl posazený, no. Že je by to podle ta seba... odpověď na tu šestku, po které jsme tak volali, že nakonec něco teda jo, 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 jo. nebude nikto, žádný nákup, žádný zuby. Za mě to teď žádný. určitě už nikdo nebude, teď už je to jistý, jako. To by musel dropnout úplně v kasado výkonnostně. Ale jakože on je za mě, tak oni potřebovali nějakou šestku, protože bylo nemožný hrát s dvojicí De Jong Pedry. Mm -hmm. A nebo minimálně ne ty velký zápasy a prostě Casado je za mě na to ta odpověď. No. Jakože odehrál fakt ty vole, fantastický zápas. Fakt a to nezabudujeme ještě úplně. na zápas s Bayernom Mníchou. Jo. Kámo, ale to, bylo, ale to bylo, on je, on je fantastický na míči, fantastický jakoby, při bránění, jako, mm -hmm. fakt vynikající, jakože vynikající. Takže to, tu to je jako fantastická práce z jeho strany, no, a myslím si, že Diong bude mít jako velký problém, jestli dostat do základu, no. Já už jsem to raz povedal, myslím, že na nějakom streame, když jsme se bavili, že jednoducho mě by vůbec neprekvapilo a možná i v podcastu jsem to povedal, že keby De Jong bol takým tým hráčem, alebo tým smutným hrdinom Barcelony, že jednoducho ta situace se vyvině takým smerom, že jednoducho De Jong bude odstavený z tej zálohy Barcelony. No, Nehovorím, a ještě, že úplně, ještě ale čekuj, že... So, sorry, že to skáču, ale mm -hmm. my jsme se chtěli, myslím, že podcast nebo dva zpátky vsadit o toho kasada Casado versus De Jong minuty odehraný, když bude zdravý De Jong. Mm -hmm nebo ne, kdo půjde častěji z lavičky? takhle, jsem si chtěl se chtěl kdo půjde častěji z lavičky, jak do základu. Už bych do té sázky nešel. <laughs> se s ním sejdu předtím. Protože já když jsem viděl, jak Kasa dohrál teďka, ty dva zápasy, pff, ani náhodou bych nešel do té ani náhodou bych do té sázky nešel. Že Franky by prostě nemá šanci podat těba proti aktuálnému Kasadovi? Neříkám, Kasa že nemá Nebo dobrý zápas, jak přišel z lavičky Franky. Ne, ne, odehrál jako dobrý zápas, ale jde mi o to, že on je typologicky fakt, že ho potřebuje. Samozřejmě Flick může to hrát jakoby jinak, ale přijde mi, že typologicky toho hráče fakt potřebujou, nutně, že oni tam potřebují někoho defenzivního, že Pedri ani De Jong, ani jeden z nich není ten defenzivní hráč. A ještě k tomu on hraje fantasticky a je i vynikající jako na míči směrem dopředu, takže takže teď už bych do té sásky jako nešel, no. Mm -hmm. Mm -hmm. Každopádně, ještě když se dostaneme k nějakým, uh, nějakým tým drobnějším témám, které tam máme, tak uh, už jsem načrtl teda uh, fantastického teda Jamala, Rafinu Levandovského a právě aj uh, toho uh, Kasada, no a na druhé straně myslím si, že máme aj nějakých tých uh, smutných, alebo smutnějších hrdinou. Ještě a... poslední věc, ještě Peňu bych chtěl pochválit. Teď jsem si vzpomněl. Jo, to stojí že za to, určitě. Ten, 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 několik zákroků tam, tam vychytal i Mbappé párkrát, takový, že co byl v offsideu, ale fakt, že Mbappé šel minimálně dvakrát, třikrát do vychytal, když šel sám na bránu. Takže, hmm. takže fakt vynikající, vynikající peňa, Takže to ještě jednou jsem chtěl, hmm. sorry. Budeme se bavit o té offsideové pase, ale za, začnem teda ještě Mbappé a nějako potom Premosním, že vlastně Samotný Bape byl dost kritizovaný v tomto zápase za to, že si například nedokáže postráži tu čiáru čiaru za to, že nepremenil svoje příležitosti, On sám bol nachytaný v tom offside inak 8 krát a opět sa stal terčom útokov vlastne aj z radou vlastných fanúšikov, že ako by si ty zhodnotili jeho výkon, protože za mě otázka znie, že vlastne v čom bol horším Bape ako Vinicius a Bellingham v tomto zápase, že mně to přišlo, také, mi to príde velmi také akože neúctie vočím Bapému, že už len minimálně z toho pohledu, že Mbappé byl aspoň vygeď při tých offsidech a při těch šancích, ale Vinícius, mm. Bellingham, za mě daleko horší, výkony, mm. ale jednoducho opět tam platí jako keby ta jejich imunita, že oni nejsou Mbappé. Tak nevím, ako se na to pozeráš ty, ale Jo, to tak je. To je jasný. A... Tak jako Belly, ten prakticky jako debi tam nebyl, tak je to jedno. Mm -hmm. A Viny tam měl nějaký záblesky, ale, ale jako že Mbappé za mě předvedl jako z té ofenzívy reálu, tak byl jediný, kdo byl nebezpečný. Mm -hmm. Takže za mě jako on, on by měl být ten poslední, koho by měli kritizovat. Protože víš, jakože, že uděláš tam, jakože víš, že offside, dobrý, ten jeden offside byl fakt vhodně, ale co si ti prostě kurva stane, že je to offside. Ale ale dal i prostě dal, dal dva góly, sice z offside samozřejmě, ale reálně jako dal dva góly, víš co? Mm -hmm. Takže a samozřejmě, že ty offside ten jeden byl větší, ten jeden byl těsný, ale nikdo mu to neveme, nikdo z so ostatních hráčů se skoro ani nedostal do střely, nebo do zakončení nějakého. Jinak mm -hmm. i tedy na Discordě píšu, že Vinícius tam ty klíčové přihrávky a i oni vlastně mají aktuálně v tom Čechě, který vy nevíte, ale je na Discorde, že vlastně tendenci hovorit, že vlastně Mbappe byl nachytaný v 8 offside, čo je samozřejmě totálně šílené, když to tak povíme, mm -hmm. ale tu si treba povedat jednu podstatnou vec, že prostě Barcelona hrá tento highline, zvládla to proti Bayernu, zvládla to proti Realu Madrid a vlastně počet offside odpískaných v prospech Barcelony je aktuálně 77 v topek ligách je Brighton. To znamená, že oni tak hrají a víme, že Mbappého herní štýl je založený na tom, že si robí prostě nábeh a mm -hmm. v plné rýchlosti tam prostě vleky do té obrany. Yeah. Takže Barcelona ano, vygumovala Mbappého, brutálně se na něho nachystali, brutálně to zvládli ten highline. nie je to mm -hmm. náhoda, že to robia, ale že teraz to vyhadzovať, že 8 offside, ako keby, nevím, fakt príde, že, opět, já ja, ja nevrátím na všetkých fanoušky, že je ja to nechcem škatulkovat, ale že Prostě fanoušci Realu Madrid je nevděčný. <laughs> Fakt nevděčný. Nehovorím, mm -hmm. že každý, jo. ale vela z by je Kamu, jestli by měl je být, být, být někdo kritizovaný, tak Bellingham, který jako je od nový sezóny prostě úplně zbytečný. A já vím, že mm -hmm. Ancelotti jako říká o tom, že ale má jiný přednosti a, a tak dále. A, a souhlasím, jo, má, ale v těch přednostech není Top, nebo není nejlepší, takhle to řeknu. On samozřejmě mm -hmm. dokáže přihrát, dokáže být dobrý v kombinaci, a není to kros ani modrič. Takže on k tomu, A Stále si, je mladý, aby, ale nikdy to na to. No, no jasně, ale tak my se bavíme o současných výkonech. Mm -hmm. a, a v současných výkonech je momentálně, uh, jako jestli ti beli bude hrát v základu, nebo tam bude Kamavinga, nebo tam bude Valverde, nebo tam bude někdo jiný. Nebude tak cítelný rozdíl, kámo. Kámo, ne, ne, že to nebude cítelný rozdíl, to nepoznáš. Uh -huh. Uh -huh. Ty, jako, jestli dáš v základu momentálně Beliho nebo Kamavingu, tak to vyjde na stejno. Prostě jo, tak tam máš jednoho mladého hráče. A to nezabudeme, že Kamavinga vlastně byl z celého tábora Realu Madrid jednoznačně nejlepším fotbalistou asi na jejich hřisku. Uh -huh. A určitě to je to jeden z těch mála hráčů, kterého můžeme pochválit za ten výkon. Uh -huh. <coughs> Takže. Bape opět nějakým nějakým terčem. A to teraz ja tu nebudu rozprávať, že odohral fantastický zápas, ale jako keby darlo sa vynurili všeci odporcovia jeho príchodu alebo tí, tí, ktorí tvrdili, že ho vlastně reálně nepotřebuje, a stává sa až takým nezmyselným obetným baránkom. Nehovorím, že pre všetkých, nebudem tu škatulkovať fanúšikov Realu je hrozne veľa a hrozně veľa tým pádom ja aj názorov, ale príde mi to ako také trošku, že zastáváme si tu svojho Viniciusa zlatá loptá, nevím čo všetko, ako vravíme zaslúženie, ale například taká štatistika, ktorá možno aj teba, Luky, že prekvapí, že vieš, koľko dal uh, Vinicius vlastne golov v El Clásico? Celkovo za svoju kariéru? Neviem. Jeden. OK, Vstý. Aspoň Vstý. dúfam, že teraz ta štatistika je správna, a možno uh, to budou iba že nepenaltové góly, mm. ale minimálně tu mám takovou statistiku. Teraz mm. som trošku z toho zmekený, Možno ma chlapci opravia. Uh -huh. No Minodel Del Hetek, to, toto má právě metie, Že to budou uh -huh. asi El klasika v La Ligue, alebo je to nějak asi odfiltrované, ale určitě takovou štatistiku najdete někde, že s nějakým způsobem dal Vinicius jeden, uh -huh. ale... No dobré, nebudem se tomu bavit, sa. se, jaké to teraz nie je pravdivé, ale takto to na mě minimálně vyskočilo, mám tu v ovordě, že z posledných, nevím koľkých zápasov, 11 má jeden gol, tak nevím, mm -hmm. či to nějak je odfiltrované na nepenalty, alebo la Ligou, ale vyskočilo to na mě, dobré, nebudem z tomu dělej věnovat. sorry. Každopádně, mm -hmm. čo to podle teba znamená v kontexte, dajme tomu, la Ligy? No, ještě, ještě já bych zůstal na k tomu Mbappé viny. Jakože hmm. za, za, za mě je, je, brutálně kritizovaný. A on byl vždycky, on prostě, nebo ne vždycky, on byl od té doby, co odmítl přistupy do toho reálu, tak prostě je brutálně jako kritizovaný. Ale já jsem třeba v tomhle, to jsem říkal už ten minulý podcast, že jak jsem nabízal sázku s Olmem, jsem úplně ready na sázku viny versus Mbappé, čistě góly. Střelený góly. Jsem naprosto přesvědčený, že, že Mbappé dá víc gólů než Viny v letošní sezóně ve všech soutěžích. Mm -hmm. s tím úplně jistý, takže jestli jako někdo chce, úplně v pohodě se, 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 se může vsadit. A není to kanadský body, jsou to čistě jenom góly. Mm -hmm. A jsem naprosto přesvědčený, že kritizovaný Mbappé jich bude mít určitě víc než opěvovaný Viny. Já mám Viny ho rád, ale prostě Mbappé bude nejlepší z reálu Easy. Mm -hmm. Easy. Takže... Asi ano. Asi ano. No, a, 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 jako jestli někdo samozřejmě může s tím... To jsem vymyslel dobrou věc, protože když někdo má s tím tvrzením problém, tak si může vydělat jednoduchý prachy takhle. Jinak mm -hmm. už, <laughs> už jsem našel tu statistiku, jsem statistiku, je to trošku také triky, ale jednoducho, že Vini dal vlastně jeden gol z hry v 11 L klasikách iba v rámci La Ligy. Ale z hry Saráta, takže už som to našel, ako to je presne. Takže je to ofiltrované iba o La Ligu a iba vlastně o góly z hry. Samozrejme, ja nespochybňujem góly z penále a podobne, ja nie som toho fanúšikom, ale možno to stojí niečo za zmienku. Iba v tom kontexte, ale kritiky na toho Mbappého. Hej, že niekto povie, že koľko šancí nepremenil a potom tu máme uh, tuto túto že jeden gól z hry v 11 l v rámci La Ligi. Takže už som to našel a už som to nejako opravil a doplnil. Mm -hmm. No a teraz luky otázka, že ještě k, k Barcelonie a na hero, keďže už trošku presluhujeme, tak čo to znamená v kontexte La Ligy? protože například Lamine Jamal vysloveně povedal, že ideme si po La Ligu, po titul v La Lige. máme iba koniec hmm. októbra. Ančo ty povedal, že naposledy, keď prehrali 4-0 v El Clásiku, tak vyhrali Ligu a Champions League. Čo to těba znamená v pohledě La Ligi, 6-bodový náskok a co to možno znamená v kontextu aktuální Barcelony, kterou tu teda neustále chválíme a jednoducho dali 8 gólů Bayernu a Realu dohromady. No, to no. Už je prostě prostě nějaká, že vizitka, že to už je statement. To je jednoznačný statement. Jakože Barcelona jednoznačně je nad očekávání. Já bych teda před sezónou je určitě netypl na to, že by byli lepší než Real, nebo že by vyhráli La ligu před sezónou určitě ne. Takže jedou vysoce od očekávání. Velký respekt Flikovi. Fantastickou práci tam odvádí v takže Opravdu fantastickou práci. No, ale na druhou stranu, ani náhodou není hotovo. Prostě lidi zase zapomínají na to, že tohle je dlouhodobá soutěž. V oktobru ani v novembru se nevyhrávají tituly a je stále spoustu času. Šest bodů je fajn, je oktobr. Takže, mhm. takže tak. Prostě já... Uh, tak, takovýchhle už situací tady bylo, já vím, že Barcelona není Arsenal, ale Arsenal vedl ligu o devět bodů a pak ji o sedm o prohrál nebo o šest. Víš, že mm -hmm. prostě ty body se, se získávají, ztrácejí, to není, to, jakože nechci říkat, že to nic neznamená, protože určitě znamená a je to obrovský statement ze strany Barcelona a momentálně hrajou fantasticky, ale prostě na netrvá 2 tři měsíce, ale trvá 10 měsíců. To znamená, že nejsiš ani v polovině sezóny. Když budeš vřešit čtvrtina sezóny, to může dopadnout na obě strany. Jo, určitě. Určitě. Mm -hmm. Jakože 100% bych favorizoval teď už Barcelonu, To je jasný. Ale určitě bych neřekl, mm -hmm. že je hotovo. To v žádném případě bych neřekl, že je hotovo. Souhlasím, souhlasím, ale možná je právě ten kontext toho Bayernu Mníchov je taký, že že fakt mm -hmm. je mm -hmm. dní, že, to, víš, to je brutální statement v průběhu pár dní, že Ale to je To jsou no, emoce z tohle. To jsou, to jsou, přesně emoce. A takhle vlastně vznikla i ta moje sázka s Olmem. Ví, víš, proč lidi šli do tří sázky? Za mě, mm -hmm. jakože já na 99% tu sázku vyhraju. A já to bych uvidíme, měšlo, ale... no, uvidíme, já, ale... No, já, já já, si kutíš to myslím, jako, že my jako, Já, já si, já, si to, já, si to myslím, že jako to vyhraju. A, ale o co jde, tak prostě to byla jakoby sázka prostě v emocích, kdy Olmo dal za tři zápasy tři góly, takže... To vypadalo, že nejlepší hráč na světě a chapeš, nový hráč, tři goly, plus tři zápasy, euro, brutální, nový plus euro, přesně. Takže máš hmm. brutální tu bublinu těch emocí a proto, proto i já jsem se vsadil s tebou ze Sančem. Jsem naprosto přesvědčený, že tu sázku vyhraju. Naprosto. <laughs> jakože, a to a co to máme za Sančem? No, že dá 15 kanadských bodů v lize. Za mě úplně hmm. Jo, já věřím, že dá. A, no, jako chápu, ale, ale jakože... Uh, no, že víš, že jsou, to jako ty věci v těch emocích a věřím, že teďka by se kámo s tebou fanoušek Barcony byl ochotný vsadit, že vyhrajou minimálně dvě trofeje. Fú, tak jakože dvě trofeje je vela. <laughs> no je, no to znamená, to je Liga plus pohár nebo Liga pohár. plus Liga mistrů. Mm, je což je, je, jako <laughs> což je samozřejmě jako reálný. Ale, mm. ale věřím, že, že některý fanoušci by se s tebou možná vsadili i, že ty vole, to metr byl, jsme nejlepší. Mm -hmm. Jo, asi to budou jako ty míní, jako který nad tím přemýšlí, ale myslím si, že v těch emocích by se s tomu někteří byli ochotní vsadit i o ten treble. A jestli někdo takový je, tak já jsem okamžitě ready. <laughs> <laughs> ty jsi vždycky prostě, ty když někdo něco pově, tak tu 10 tisíc <laughs> a To je jo, <laughs> ka, To je jakože... Tak protože, koukej, v momentě, kdy jsi ochotný si na to sají prachy, tak je to něco, za čím si stojíš. Ako, hej, no. V momentě, kdy jako to řekneš, tak jakože je to takové, že hm, mm -hmm. tak možná. Ale jakože nejsi o tom přesvědčený prostě. Mm -hmm. Mm -hmm. Nebo to, to je, to je stejný to... s našima to... sázkama, víš, jako, že, no, že my ne. jdeme jako, že my se nesázíme o prachy, ale sázíme se A veľakrát o čas... ideme iba, jdeme iba tak od srdca prostě, že, jo, že prostě, víš, Bayern Barcelona, já jsem byl připravený se stavit v obou případech, dal jsem ti na výber, ty si vybral Barcelona, ja já jsem byl OK, beriem Bayern, jo, že jo, jo. prostě Len, jako, že zkúšaš prostě. Jo, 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 jo takže, takže tak, aby jsme to nějako, nějako uzavřeli, že fakt už jdeme na to hero, tak... No, tak uzavřím, že fakt pochválí k Hanziho Flika, 8 gólov barcelona Bayernu je niečo obdivuhodné. Ako si povedal, sezóna ještě teda nekončí, ale prostě je tam nějaký nábeh mať fantastickou sezónu. To čo predvádza Flick, je famózne. Rafinha, Lewandowski, všetko je brutálne a musíme sa už od toho El Clásica pohnúť uh, ďalej práve, takže do toho ešte nám skočil práve aj ten ten hák a zlatá lopta, že kým niektoré týždne uh, človek loví v témach, tak myslím, že teraz tých tém je hodne veľa a bude ich hodne veľa aj ďalší týždeň. Takže El Clásico by sme asi takto nejakým spôsobom uzavřeli a stále nás teda čeká zápas Liverpool Arsenal, který teda už je zatíněný odchodom ten Haga, kde už máme teda aj nějaké ďalšie novinky, které teda už vyšli na povrch. Jednak to bylo oficiálně potvrdené klubom a jednak je aj teda známe, že to berie oficiálně teda Rutva Nilsteroj a že začíná sa klub zaoberať otázkou, kto bude novým manažérom, tým permanentným, Samozrejme otázka. Nie je dané na koľko bude Fanistoroi manažérom. Mm -hmm. Či to dokáže do konca sezóny, jeden zápas. To sa nevie. Každopádně toto je nejaká aktualita. Ideme sa o tom trošku pobavit pobaviť, pobaviť na hero a potom už asi s nejakými väčšími novinkami, možno už aj s naším novým manažérom, ktorý bude teda odhalený a predstavený, tak o tom sa budeme baviť v ďalšom podcaste. Takže Luky, můžeš to nějakou uzavřít, jdeme cez limity, hodina 15, alebo kolko? tak to zavřím yes. a jdeme na Hero. Yes, yes. Uh, děkujem všem, kdo jste poslouchali, uh, děkujem všem, kdo na nás koukáte, no a vidíme se, uh, vidíme se na Hero Hero, pokračujeme dál, hraje manažera, streamu se teďka tamto tento ranec, takže určitě dorešte za náma na Hero Hero a my se vidíme zase příští týden, tak zatím ahoj. Čau tě. Jediný, co si myslím, že se úplně zkrouhnou minuty pro Antonyho a nedivil bych se ani, kdyby v lednu odešel. Prostě mohli by se zastávat slepo, dlhodobo, ale prostě fakt to šlo dohoven. A mm -hmm. já mu prajem, že by se mu darilo, že bodaj by išel někdy a vyhrával opět ty svoje trofeje, kterými se oháňa, trošku tak humorně, ale že prostě nech se mu darí, ale jednoducho fakt to šlo dohoven. Fakt to šlo ale dohoven. Ten, ten Haga zachránil jenom FA Cup. Tak aká je to vizitka pre Manchester United keď ťa ja odpísaný defenzívny tréner, ktorý trénuje už iba v Turecku, prehrá s tvojimi dvoma bývalými hráčmi, ktorých mená jsou Amrabat a Fred. Niekoho a ja jako, že kritizovat slota, ale štýlom ho ako dehonestovať, ale prostě je tam ta nálepka, že veď on nemal být dobrý, lebo však on to prevzal po a chápeš.